Dobrý den, moje jméno je Přemysl Hofman a se mnou ve studiu je Josef Heiker, lídr Shine Consulting. V tomhle rozhovoru se budeme bavit, Josefe, o řízení projektů a o tom, o té tvé tvrzení, o tom tvém tvrzení, že lze produktivitu na projektech zvýšit o 30%. To je fakt zajímavé číslo, tak uvidíme, co se dozvíme. Každopádně jsme zvědaví na to, co se ti v praxi osvědčilo a jak toho dosáhnout. Tak dobrý den, děkuji Přemku. A s produktivitou je to úplně stejné, jako když jedeš na kole. Umíš šlapat a jsi zvyklý šlapat rychlostí 30 km za hodinu a jedeš klidně 3 hodiny a pak ti někdo nabídne lehčí kolo a lepší přehazovačku a nebo tě slíbí, že tě naučí rychleji šlapat a ty to odmítneš. No jo, ale jiní to neodmítnou a ti si to lepší kolo pořídí, a najednou pozoruješ, že kolem tebe v tom peletonu jede jeden člověk za druhým a předjíždějí tě a, a ty jsi úplně na chvostu. Takže produktivita je trošku taková ošidná záležitost, protože uh, ono je nebezpečné říct: uh, Já už řídit projekty umím a uh, nepotřebuju se zlepšovat, budu dělat něco jiného. Uh, protože když to uh, přestanete zlepšovat, tak uh, najednou budete jak ten cyklista na kole. Ostatní vás předjedou. A pokud totiž neaktualizujete svoje projektové schopnosti, tak se vám velice rychle může stát, že během pouhého roku budete mít svoji produktivitu o 30 horší než ti ostatní. No a jak na to? Určitě lze postupovat docela svižně vpřed, nicméně není to ze dne na den. První věc je, že je dobré učit se různé vychytávky. To asi všichni známe. Ty nám můžou šetřit čas. A druhá záležitost je, v zásadě přejít do online všude tam, kde to dává smysl. Protože člověk si to nevždycky uvědomí, kolik času stráví úplně neefektivními přejezdy, čekáním na něco někde. A, no a ta třetí věc, a to je spojenost s tím tématem Shine, je to začít využívat řízení projektu 5.0. A to řízení projektu 5.0 je trošičku jiná hra, než co jste byli do posud zvyklí. Hmm. Ty Josef ve svých uh, streamech, uh, podcastech uh, hovoříš často o tom uh, řízení projektu 5.0. Uh, co to vlastně je a co, co tam značí to 5.0? To je moderní dneska všechno číslovat, ale co to znamená? Tak 5.0 se odkazuje na koncept, který před několika lety vymysleli v Japonsku a říká to, že máme takových pět generací společnosti, society chcete -li. Jedna nula, to byli lovci a sběrači, dvojka byli zemědělci, trojka průmyslová společnost, 4. je dneska vlastně vrcholící informační společnost, kdy máme počítače, máme internet. na má a 5.0, to je Society 5.0, kde vlastně dochází k skutečně reálnému propojení fyzického světa a toho virtuálního světa, a kdy ty inteligentní stroje, dneska umělá inteligence, automatizace, za nás budou dělat spoustu práce a co je úžasné, důsledkem, že skutečně budou lidé mít zase volný čas a budou se moc věnovat a tak to definovali Japonci těm smysluplným věcem, projektům se společenskou, společenským dopadem, humanitě možná, seberozvojí. No a to řízení projektu 5.0 je vlastně naše reakce, naše odpověď na to, protože dneska Naprostá většina projektů v sobě obsahuje agilní způsob spolupráce, takže v tomto určitě je. Za další umělá inteligence a automatizace, což jsem zmínil. No a za třetí, a to si myslím, že ne, každý si uvědomuje, pořád řízení projektu je a bude o lidech. Protože technologie jsou levné a dostupné, ale ta schopnost lidí je používat, je správně používat, ta bude rozhodující. Mm -hmm. To zní hezky, dneska se hodně Lidé soustředí na to, aby je práce bavila a tak dále, ale není to prostě jenom nějaký modní trend, který pře přejde a přijde něco nového? Tak samozřejmě. Teď jsme v takovém tom, jak se říká, hypeu, že všichni mají obrovská očekávání, ale já se domnívám, že to. Takový modní trend není, že to opravdu může být něco jako vynález elektřiny. Vemte si, že i po vynálezu elektřiny mimochodem desítky let byly pořád ještě petrolejky. A Takže může být používáno tradiční řízení projektů. Mě zaujala nedávno publikovaná studie PMI. A jinak PMI, kdo neznáte, tak je jedna z nejrespektovanějších globálních komunit projektových manažerů. A oni vydali studii, můžete si ji snadno najít, s názvem Pulse of the Profession 2024 a v té studii oni vyskoumali a publikovali, že došlo za poslední tři roky nárůstu hybridních projektů z 20 na 25%, co znamená, že to jsou projekty, které se řídí alespoň částečně agilně, používají agilní techniky a vlastně na dneska už víc než 50% všech projektů má v sobě nějak obsaženou agilitu. No a další věc, oni zjistili, že pokud nastavíte pro onlineovou spolupráci lidí správné podmínky, tak dosáhnete lepších výsledků než čistě prezenčně. A, a nástup umělé inteligence tento trend ještě posiluje. Uhum. V čem vlastně to řízení 5.0 je teda výhodné nebo výhodnější než ty dosavadní postupy? Proč, proč by se o to lidi měli zajímat nebo chtít řídit projekty 5.0? Tak já se zabývám celou svoji profesní kariéru řízením projektů a pořád je až 60 až 70 projektů vlastně nesplní své cíle. Bez ohledu na metodiky, bez ohledu na softwareové nástroje. A opakují se pořád tři problémy. Za firmy neumí správně zahájit projekty. Buď jich zahajují příliš mnoho, anebo je zahajují chaoticky. A za druhé, neumí zapojit správně lidi, protože projekty, jak jsem říkal, jsou o lidech. A to je, když ti lidé jsou vrženi do nějakého projektu, neumí se s tím porovnat, v zásadě ani pořádně nechtějí, nikdo jim nevysvětlí, co je jejich očekávaný přínos tak to je problém. No a za třetí, všechno je pořád moc složité. Vemte si složité nástroje, komplikované procesy, dlouhodobé a neefektivní předávání informací. No a to řízení projektu tohle zásadním způsobem může zjednodušit, řízení projektu 5.0. A znovu bych podtrhl, že využívání automatizace, zejména dneska loukou code automatizace a umělé inteligence v tomhle může ušetřit velké množství času. A jinak ten nárůst produktivity samozřejmě o desítky procent, ten je reální už dneska, ale já si myslím, že v průběhu jedno až dvou let to může být klidně 50% a to je obrovské číslo přemluv. Uh -huh. Ty ve svých článcích, podcastech taky často zmiňuješ školu Shine. V čem se vlastně ta škola Shine nebo ta její filozofie odlišuje od těch tradičních přístupů a, a takových těch striktních velkých standardů a metodik? Tak když si jsme věřili, že když má nějaká firma správně řídit projekty, tak je potřeba popsat dobře procesy, metodiku, tu metodiku a Dát do nějaké sodvorové podpory, vyškolit lidi, naučit je používat nástroje. Ale dnes už to děláme úplně jinak. My jsme si uvědomili, že ta dnešní rychlá doba tomuhle vůbec nesvědčí, protože v konečném důsledku tento tradiční přístup je složitý, příliš dlouho trvá a mimochodem my jsme přestali jedna ku jedné kopírovat mezinárodní standardy, protože ty mezinárodní standardy, jako všude, oni jsou úžasné, ale zase je tam je to takový ten návod na úplně kdejaký detail, ale dneska na ty lidi na ty detaily nemají čas a také vy musíte neustále sledovat, co vymyslel někdo na druhé straně země koule. My jsme si spíš za těch 25-30 let praxe, kterou máme, udělali svůj vlastní jednoduchý přístup, protože tvrdíme, že to nekomunitní řízení projektu 5.0 v zásadě v prvé řadě musí být jednoduché. Já jsem to zrovna dneska zažil na dvou schůzkách dopoledne, protože ti lidé říkají, ale. Josefe, v zásadě my potřebujeme několik jednoduchých věcí, které budeme všichni používat stejně. Vemte si, jednoduchost, ona totiž umožňuje rychlost. No a díky rychlosti můžete být úspěšní. Takže za mě to je ten základ té naší školy nebo filozofie Šajnu: dělat ty věci co nejjednodušej, tak aby se daly prakticky použít. Takže jestli to dobře chápu tak škola Shine není v rozporu s těmi standardy, ale snaží se to dělat co nejjednodušeji. Určitě. Prostě opustit takové to papouškování, chcete-li. A jinak, když bych měl odpovědět ještě na to, co lze dělat jinak lépe, my jsme jako firma složení z lidí, kteří vyrostli ze zážitkové pedagogiky. A my jsme už v 90. letech hodně experimentovali s různými interaktivními hrami a simulacemi. Dělali jsme spolu přemku řadu let spolupráci s americkou firmou Innovative Learning Solutions, hra Marketplace, což byl úžasný business simulátor. Ale já můžu říct, že my jsme ten svět celodenních simulačních her pro projektové řízení v zásadě opustili, protože jsme zjistili, že on ten, ta simulace dělá úžasný zážitek. Lidé, lidi to hrozně baví. Jo, ta, vyrábí se z toho parádní fotky a videa, firmy to kupovaly. Ale když to porovnáme s tím, jak děláme a trénujeme řízení projektu dneska, tak si myslíme, že to ne, neumí tak dobře přenést ty znalosti rovnou do praxe. To za chviličku vysvětlím. A druhá záležitost: my už dávno nemáme 50 variant kur, kurzů. My jsme. Pochopili, že v zásadě stačí jeden skutečně dobrý kurz pro každou cílovou skupinu, jeden výborný pro projektáky, jeden pro zadavatele a lídry a jeden pro členy projektových týmů. A mnohem lepší je nakrájet to, ten rozvoj, to vzdělávání do menších bloků. Jo, to znamená takovéto dávkové učení s propojením do praxe. To přináší možná pro někoho překvapivě lepší výsledky než čistě interaktivní, intenzivní zážitek. No a. Co je dneska v té AI a automatické digitální době velice zajímavé? Vy můžete kombinovat podporu živým člověkem, zkušeným lektorem, konzultantem s těmi digitálními technologiemi a my máme takový nástroj, kterému říkáme projektový kopilot. Představte si to, že to je druhý pilot v kokpitu letadla. Ten první člověk, to je ten pilot, méně zkušený projektový manažer, může být podporován tím svým kopilotem, ale zase oba dva mohou být, si můžou pomáhat pomocí tady těch digitálních nástrojů. Ty jsi teďka zmínil řadu dílčích věcí nebo mechanismů, nástrojů, které Shine používá ve svých vzdělávacích a konzultačních činnostech. Které jsou teda ty klíčové prvky toho řízení projektu 5.0? V čem vlastně, jak často ty říkáš, že je to nekomoditní řešení, tak v čem vlastně ta nekomoditnost spočívá? A tak Intuitivně, když si člověk řekne, že něco neumí, tak si řeknu, tak si zajdu na kurz. No, naučím se nějaké postupy třeba řídit auto, u nás je to řízení projektů. Ale my jsme si uvědomili, že kromě zlepšování schopností něco se naučit, tak ve hře máte ještě dvě další témata. Můžete si to představit jako jako. Vrcholí trouhelníka, kdy jedna, jeden vrchol trouhelníka jsou ty schopnosti, skutečně jdu na nějaký trénink, něco se naučím, ale to o sobě nestačí, protože ten, ten druhý vrchol trouhelníka jsou postoje a postoje ty souvisí s motivací. Vemte si, že i když se něco naučím, tak já, když nebudu chtít, tak to asi používat správně nebudu. Možná bych to mohl i otočit. A když lidi, kteří chtějí, mají ty příznivé postoje, tak velmi rychle budou i umět. Takže zabudovali jsme do toho našeho nekomoditního řešení i práci s postoji. A ta třetí, ten třetí vrchol trouhelníku jsou vlastnosti. Protože každý z nás má nějaké vrozené vlastnosti. A někdo je třeba rychlý v rychlých uvažování, někdo umí lépe komunikovat, výborně komunikuje s ostatními lidmi, někdo je skvělý na a tady a teď a na podporu ostatních a někdy někdo umí detaily. A, a takže my jsme se seznámili s jednou velmi zajímavou a dobře použitelnou typologií, kterou jsme do našich postupů zabudovali. Takže to naše nekomoditní řešení řízení projektu 5.0 vlastně tak jako trouhelník obsahuje tři vrcholy. Schopnosti, a postoje a vlastnosti. Mm -hmm. Fajn. Teď si představuju, jsem člověk, který ho zaujalo Koncept řízení projektu 5.0. Chtěl bych zlepšit svoje postupy. Čím začít? Určitě vlastnostmi. Vemte si, že když člověk zná sám sebe a zná Typologii nebo ty klíčové charakterové vlastnosti těch ostatních členů týmu, tak automaticky může jednak měnit a volit ten správný způsob komunikace, a za druhé může si vybírat, případně může jak kdyby, určovat úkoly pro ostatní členy týmu tak, aby pokud možno co nej, nejlépe využil ty jeho vlastní charakterové vlastnosti. A my jsme si vybrali typologii talentová dynamika. A jinak v jednom z dalších podcastů si můžete tady o této typologii poslechnout do většinu detailů. A ta talentová dynamika je naprosto úžasná v tom, že je skutečně jednoduchá na použití, protože opět připomínám ten princip jednoduchosti, když to bude dokonalé, perfektní, ale příliš složité, tak to lidé používat nebudou. Typologii dneska je neurekom, jak by řekli bratři Slováci. Proč zrovna ta talentová dynamika? V čem je specifická nebo v čem je výhodná v kombinaci právě s tématikou řízení projektu? Je to už docela Dlouhý příběh. Já jsem se v roce 2010 seznámil s globálním influencerem a podnikatelem Rogerem Jamesem Hamiltonem to je Singapurec a on je autorem právě tady té talentové dynamiky. Mimochodem, to je velmi zajímavé, protože jeho maminka je Číňanka a jeho tatínek je Scott. To znamená, on sobě výborně spojuje tu východní filozofii s tou pragmatičností západu. A jinak on tím, že zná ten čínský eating, tak ten filozofický směr 5000 let starý, tak on vymyslel velmi pragmatickou typologii, která vlastně říká, že každý z nás má nějaký Primární vrozený talent. A na tom je ta typologie postavena, protože pokud člověk ví, který ten jeho hlavní talent je, tak samozřejmě může volit takovou cestu, která ho vede nejsnadněji k úspěchu. Takže to je k té typologii. Jinak potom, já jsem koupil pro celý Shine, celý tým Shineu workshop, kde jsme si udělali tady ten test, protože vy si uděláte onlineový test, který vám vlastně udělá tento rozkrytí těch vašich, těch vašich vlastností. A potom my jsme měli workshop s výborným člověkem, s Jankem Polákem, který nám vlastně vysvětlil, jak tu typologii máme použít v praxi. No a my jsme zjistili, že to výborně funguje. No a opět bych připomněl ten princip jednoduchosti, že to je jednoduše a od toho roku 2010 my to používáme už dneska skutečně dlouho. Jak teda, řeknu si, jsem projektový manažer, chtěl bych tu typologii využít, tak jak ji vlastně zavést do své praxe? jak ji začít používat. Mm, jasně. Tak uh, odpovím ještě malinko tím, že každý člověk je vlastně nositelem zdroje. A podle tady té typologie talentová dynamika jsou takové čtyři základní typy lidí. První, on tomu říká dynamo, to jsou lidi, kteří mají nápady. Jo, ti jsou vynikající na... Třeba na počáteční fáze projektu, když se něco vymýšlí, oni chrlí nápady, vymyslí to na brainstormingy, jo, diskuze. Pak máte lidi, kteří, kterým se říká plamen. A to jsou lidi, kteří opravdu umí výborně komunikaci s ostatními lidmi. a Ty jsou skvělí na, na vedení projektových týmů, na komunikaci, umí taky rá, prezentovat, rádi vystupují. Jo, a na, dovedou motivovat ostatní. Pak máte lidi, kterému tato typologie říká tempo. To jsou ti lidé, kteří opravdu umí to tady a teď. Jo? Ty dokážou zorganizovat projekt, dokážou uh, odhadnout, kdy se co dokáže, dokáže zrealizovat, kdy třeba ne. A, no a ty čtvrtí lidi, lidé ocel, to jsou ti detailisti, to jsou přesně lidi, které určitě znáte, kteří vám na poradách řeknou, počkej, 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 já si to musím trošku víc promyslet, můžu, můžeš mít trošku času. A to jsou lidé, kteří třeba nedokážou udělat rozhodnutí okamžitě, oni si ho potřebují promyslet. Mimochodem, to je jediná typologie, které má smysl posílat podklady před meetingem, protože oni si je skutečně přečtou. A zase jsou to lidé, který, po kterých, když budete chtít rozhodnutí hned, tak oni se budou cítit nekonfortně. A teď si vemte, že ten projektový tým je nějak poskládaný. To znamená, když mám přemku odpovědět na tu tvoji otázku, čím začít, samozřejmě nechat lidi udělat tento test. Ve chvíli, kdy to budou chápat, ten, jak jsou, tak můžete okamžitě Vytvářet ty projektové týmy se zohledněním těchto vlastností. No a pokud ještě vy si uvědomíte, že každý z nás může dělat jakoukoliv práci na projektu, ale vtip je v tom, že když dělám práci, která neodpovídá těm. Mrozeným vlastnostem, tak mě to stojí mnohem víc energie. Prostě zabere mi to hodně času. V mém případě, já to mluvím s druhými lidmi, ale když po mně budete chtít, abych třeba detailně nastavil nějaký software, což je úplně protipol, to, ta, ta ocel, no tak mi to bude trvat mnohem víc než jiným lidem. Dobrá, typologie mě zaujala. Chtěl bych se s tím seznámit podrobněji, tak vlastně chápu, že podle té typologie bych si měl vybrat, jestli si napřed mám přečíst knížku nebo podívat na nějaký video, nebo se s někým pobavit, ale jako kde, kde najdu ty prvotní informace, zdroje, kde, kde můžu začít? Určitě. Velmi jednoduché je na náš homepage, naše homepage shine.cz, tam je přímo zdarma dostupný jednoduchý test, můžete si ho každý udělat, takový jako kvíz, který u vás s tou typologií seznámí, jinak máme i krásný webinář, který se jmenuje projektový manažer ve Flow. Zase na webu Shineu se na něj můžete podívat, my ho opakujeme dvakrát ročně, můžete se s tím seznámit. A existuje taky krásný článek v našem know-how. Na webu Shineu najdete krásný článek, který o té typologii hovoří a který vám to všechno konfortně vysvětlí. Uh -huh. Ty jsi zmiňoval tu trojičku vlastnosti, postoje, schopnosti. Tak vlastnosti, to jsme nějak uh, rozebrali Fajn můžu proto použít typologii uh, talentové dynamiky, abych o sobě něco zjistila, případně byl schopen zjistit i něco o svých spolupracovnících. Uh, takže vlastnosti máme. Co je ta druhá oblast, uh, kterou pokračovat při zlepšování uh, těch projektových dovedností nebo postupu? Uh -huh. A určitě jsou to postoje protože, tak jak jsem říkal, ten, kdo chce, tak brzo bude i umět a to je samozřejmě taky na samostatný rozhovor, který si můžete poslechnout, ale já bych jenom řekl, že ono to, ty postoje v zásadě vycházejí ze tří takových věcí. A každý z nás rád pracuje na tom, co mu dává smysl. Takže smysl. Druhá věc je autonomie, protože když mám nějakou úlohu, tak já mě hodně motivuje a posiluje můj postoj, když můžu pracovat svobodně. Nikdo mi do toho nekecá. Já, možná bych to připodobnil, když třeba vaříte oběd. Já moc vařit neumím, ale řekněme, že bych se zavázal, že uvařím nedělní oběd, takže žena mi zhruba řekne, jak mám pracovat, a já se s tím nějak musím porovnat. Ale kdyby mi neustále chodila a říkala: tohle děláš blbě, a já to dělám jinak, zasahovala by mi do toho no tak výsledkem bude co? Velká demotivace a nakonec řeknu, víš to, tak si to vaš sama. A možná se to někdo zažili, když řídíte auto, když méně zkušeného řidiče pořád mu někdo zasahuje do řídění. Takže ta autonomie je velmi důležitá a ta třetí věc, to je mistrovství. Protože každý člověk má rád, když ho někdo jiný pochválí. Speciálně, když ho pochválí ten, s kterým on má vztahy v, té, v tom týmu, v té sociální skupině. Takže odpověděl bych, a, a, ty postoje nejlépe zlepšíte tak, že lidem dáte smysl, vysvětlíte jim význam té jich úlohy, dáte jim potřebnou autonomii a za třetí nastavíte, aby zažívali pocity mistrovství. Takže to je to druhé téma. To zní hodně zajímavě. Hm, postoje, to je asi běh na dlouhou trať, ale určitě to dává smysl. Zbývá nám z té poslední a to jsou ty schopnosti. Já nějaké mám, nějaké chci třeba získat nebo rozvinout, tak co pro to mám dělat? Já bych upozornil na výzkum ePayl, To je elektronická platforma pro vzdělávání dospělých v Evropě. Můžete si tady tu platformu snadno najít. A tam mě velice zaujal výzkum. A oni zjistili, že když pošlete, řekněme, 20 lidí na i dobrý prezenční kurz, tak po návratu z toho kurzu, tak 320 20 lidí neudělají vůbec nic. Jo, jak kdyby nebylo. Oni prostě se okamžitě vrátí do těch svých předchozích postupů. A 14 z těch 20 to nějak zkusí, ale pokud budou v prostředí, které po nich nebude ty nové dovednosti vyžadovat, tak opět se vrátí do té své původní do, do toho původního stavu a pouze 3 lidi z 20 opravdu ty nově nabité znalosti a dovednosti začnou aktivně a dlouhodobě používat. Když to přeložím do peněz, tak kdybyste vydali 100 korun na jednorázový kurz, tak 85 korun vlastně vyhodíte, protože 17-20 lidí ty znalosti nezačne používat. Takže za mě je potřeba to dělat jinak a lépe a dělat. To v jakýchsi jakýsi logických krocích, ale mějme na paměti, že skutečně jednorázové akce nedokážou udělat dostatečně tu změnu. Hmm. Ha, jinak, lépe, logické kroky, to je, zní to snadně, ale co to teda znamená jako jinak a lépe? Když se budeme bavit o, té, o tom třetím vrcholu trouhelníka řízení projektu 5.0, to znamená o zlepšování schopností, uvědomme si, že, no, uvědomím si přemku, že to je až třetí v pořadí. Takže začínám vlastnostmi, pak se zamýšlím nad postoji a pak jdu do těch, teprve jdu do těch schopností. Tak to má tři takové kroky. první krok je poznejte, co skutečně potřebujete. Je to úplně stejné, jako když si zavezete... No, zavezeš auto do servisu. Prostě tam ho napojí na diagnostiku. A, a proč? No, protože ta diagnostika pochopí, díky té diagnostice pochopíme, jak a co máme na tom autě opravit. Takže nejdříve udělat ten, to, to zjištění toho, jak na tom ten daný člověk, případně organizace je, Druhý krok je aktualizace těch potřebných schopností. Já tady používám záměrně slovo aktualizujte, protože dneska už většina lidí ve firmách nějaké projektové schopnosti má. Problém je v tom, že oni mohou být zastaralé, třeba nemá dostatečně digitální návyky, neví, jak spolupracovat online, nebo to zkusil a nepodařilo se mu to a tak řekl, to nebude fungovat, tak se zase vrátíme kompletně do prezenční formy. Takže dobrá zpráva je, že tady Stačí většinou jeden dobrý kurz, který vám ty schopnosti zaktualizuje. No a třetí věc už je přenést ty schopnosti do praxe, protože ten kurz sám o sobě to nedokáže. Ještě se k tomu dostaneme, jak to udělat, ale důležité je mít nějakou podporu, to znamená nějakého toho svého kopilota kterou jsem tady zmínil, nějakého mentora, který vám pomůže v těch obtížných situacích skutečně ty nové znalosti přenést do praxe. Takže ty kroky jsou tři. Poznejte, co potřebujete, aktualizujte schopnosti a přeneste je do praxe. Josef, je super. Snažím se na to podívat očima klienta. Dává mi to smysl, tady tento postup. Rozumím tomu, ale já z toho chci nějaký efekt, takže co jsou vlastně ty přínosy, pokud já to podle uh, doporučení Shine, uh, ten, to řízení uh, projektu 5.0 postupně nasadím. Co mě to přinese, jaký to bude mít dopad pro mě jako firmu? Tak pokud se to správně použije, tak je enormní. Zaprvé budou se daleko s větší pravděpodobností splňovat cíle projektů, takže projekty budou rychleji ve větší pohodě a v větší kvalitě realizovány. Celkově stoupne produktivita práce toho projektového týmu. Já jsem tady říkal, že už dneska je zcela reálný 30% změna. Upozorňoval jsem na začátku rozhovoru na to, že pozor, když neuděláte nic, tak vy můžete v porovnání s ostatních tu produktivitu třeba 30% ztratit. A určitě se zvýší spokojenost lidí protože dneska ti nejkvalitnější lidé ve firmě bývají často přetížení a takže když se zvedne jejich spokojenost, tak asi jejich vůle ty projekty skutečně udělat se zvýší. No a nebudete vyhazovat peníze na zbytečné a neefektivní vzdělávání. Jo, opustí se takové to, my vlastně ani pořádně nevíme, co by jsme ty lidi měli učit. Takže ve chvíli, kdy to kdy a, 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 to vzdělávání bude opravdu zacílené přesně na ty věci, které lidé potřebují, tak a, ta efektivita bude větší. Takže zhrnu to, a, a, vydělávejte víc, doručujte lepší hodnotu a, a, a mějte také u toho více volného času. <laughs> Platí to obecně pro všechna odvětví, pro všechny typy projektů, nebo je tady tahle záležitost doménou nějakých specifických, jenom konkrétních oblastí nebo situací? Tak když si to bylo tak, že řízení projektů byla jednak role pro specialistů, byli prostě specializovaní projektoví manažeři a ještě specializovaní na různé obory. Určitě samozřejmě, pokud byste měl ano, bys měl řídit projekt třeba já vývoje letadla nebo výstavby elektrárny nebo stavby domů, tak je dobré tomu oboru rozumět, ale dnes už je to tak, že řízení projektů je v zásadě generická, jedna ze základních manažerských dovedností. Je to úplně stejné jako třeba obchodní dovednosti. To znamená, je to velmi užitečný nástroj v zásadě pro každého, protože projekty jsou všude kolem nás, my si jejich existenci jenom často ani neuvědomujeme a když ty projekty, když používáme určité projektové techniky, tak nám to může použi pomůže pomoci v jakékoliv situaci. Takže za mě, my se snažíme, aby opravdu to řízení projektů 5.0 bylo pro každou firmu, pro každou v zásadě roli. Samozřejmě, pokud trénujeme profesionální projektáky, tak jdeme do většího detailu, ale pokud třeba HR manažeři nebo manažerky chodí na naše kurzy, tak jim stačí třeba základ projektové myšlení a už to jim pomůže. Uh -huh. Ty jsi tady párkrát už zmínil digitální dovednosti, nějaké, nějaké nástroje, aplikace, technologie. Které jsou ty klíčové uh, v, při nasazení vlastně toho řízení uh, projektu 5.0? Tak uh, myslím si, že úplně zásadní rozhodnutí je říci online first. To znamená říct si, my opravdu už projekty dneska nebudeme plánovat a koordinovat tak, že všechno budeme psát na nějaký papír, přepisovat ty dokumenty nebo dokonce do izolovaných desktopových souborů. To znamená používat skutečně digitální nástroje. Za druhé, mně se nejvíc osvědčilo a doporučil bych používat spíše sadu jednoúčelových nástrojů, které se mezi sebou velice... A snadno dneska dají pomocí konektorů propojit. A jakou to má výhodu? Neexistuje jeden nástroj, který by uměl dokonale všechno. Takže to je stejné, jako kdybyste si chtěli pořídit třeba auto, s kterým můžete jezdit sice na dovolenou a, a i závodit někde na, na dopravním nějakém okruhu a, a je do terénu. Takže ty jednoučelové nástroje, no a určitě bych doporučil nějakou dobrou sdílenou plochu. V současné době já si myslím, že na trhu jsou dvě takové sdílené plochy, které mohu doporučit. Jedna z nich je Mural, tu používáme dominantně u nás Shine, a druhá je Miro, ta umí v zásadě to samé. To znamená, velmi dobrá sdílená plocha pomůže v jakékoliv situaci, protože lidé potřebují vizualizaci. No a určitě dneska většina těch nástrojů v sobě nějakou formu umělé inteligence už rovněž obsahuje. Ty často o Shineu mluvíš právě v duchu, že Shine se snaží hodně inovovat, ať už svoje produkty, tak i vlastní postupy interní nebo u svých zákazníků. Mohl bys zmínit nějaké inovace, které v Shineu teďka běží? Tak je jich celá řada. My jsme hned po té, co byl uvolněn ten první ChatGPT jazykový model, tak jsme se o to začali zajímat. V současné době máme už asi tři čtvrtě roku nasazený, nasazeného AI ChatBota. To si mimo, mimochodem může každý vyzkoušet na naší homepage Shineu. a, a Český anglicky. Ten chatbot je velmi specifický tím, že my jsme převedli naše znalosti do vektorové databáze, to znamená, když položíte dotaz tomu chatbotovi, tak on nebude odpovídat na základě globálního obecného jazykového modelu, ale odpoví právě v kontextu toho řízení projektu 50 školy Shine. Takže to je jeden nástroj, který hodně rozvíjíme, a my předpokládáme, že velmi brzy bude tady tento chatbot hovořit hlasem a to je jedna věc. A druhá záležitost je to AI avatar nebo AI avataři. To znamená situace, kdy máte natočeného člověka na videu, ale potom už ta Další videa člověk nenatáčí znovu a znovu do kolečka, ale funguje to tak, že napíšete text a je to, jak kdyby to natočil. Takže my předpokládáme, že ty AI avataři se budou velmi dobře zapojovat do různých mentoringových, vzdělávacích programů, můžou vysvětlovat na kurzech. A velmi brzo očekáváme, že budou hovořit v reálném čase, takže vy se budete bavit s alter ego nějakého člověka. A já si myslím, že to dovedeme během roku dostavu, že ani nepoznáte, když. A budete hovořit s avatarem, že mluvíte s avatarem. Takže na tom intenzivně pracujeme. A ta třetí inovace, to je právě zmíněný copilot, a náš projektový kopilot, Jinak my jsme si metodu kopilot vymysleli v roce 2016, máme na to i ochranu známku v České republice, ale tehdy jsme toho kopilota měli skutečně jako nástroj, jako způsob, kdy zkušený projektový manažer nebo a zkušený konzultant pomáhal a radil projekťákovi dlouhodobě, jako ten druhý pilot, kopilot v letadle, případně méně zkušenému lídrovi firmy radil, jak řídit firmu, tak dneska právě jsme toho kopilota obohatili o ty AI nástroje a to vytváří mnohem vyšší kvalitu. Takže to jsou ty hlavní inovace. Hmm, super, takže živí lidé, avataři, fajn, budeme budeme se chtít s nimi nějakým způsobem bavit, tak možná by lidi zajímalo, dobře zmínil jsi tady stránky Shineu, ty si asi každý, každý, otevře, ale kde teda ať už s tebou nebo s námi ostatními s Shineu se lidé můžou kontaktovat, potkat, nějak sdílet nějaké informace. Tak my šíříme dlouhodobě hodně obsahu, vytváříme ho. Mimochodem ta digitální doba nás nutí, abychom ho vytvářeli hodně a děláme to taky projektově, protože jsme zjistili, že když tomu nebudeme přistupovat systematicky dlouhodobě a projektově, tak toho kvalitního obsahu mnoho nevytvoříme. Ale já bych asi doporučil, kdo jste na LinkedIn, tak se propojit se mnou přímo na LinkedIn. už tam vydávám asi dva roky LinkedIn newsletter, Jinak na webu Shine přímo najdete sekci know-how, kde je celá baterie článků, jsou tam podcasty, asi 20 podcastů natočených, jsou tam další videa, takže můžu doporučit Shine, jinak vysíláme i streamy, zhruba jednou za 14 dní, jednou za měsíc a také YouTube kanál Shine je dneska plný různých záznamů, webinářů, streamujeme tam, takže těch možností je celá řada. Josefe, díky, to je pro tento rozhovor asi všechno. Super, super tipy, super inspirace. My jsme se tady v tom rozhovoru bavili o tom, co to vlastně znamená v řízení projektu 5.0. Bavili jsme se o tom, jakým způsobem to nasadit ve své praxi. No a to všechno, vlastně ta klíčová motivace je, abychom zůstali v proudu dění, abychom byli úspěšní a abychom udělali něco pro to, abychom si udrželi, případně zvýšili produktivitu a naopak abychom zabránili tomu, že tomu poklesu, jak tady Jozef říkal, až 30% nějak efektivně dokážeme zabránit. Jozefe, díky. Děkuju, Přemku.